to poslední. Láďo ani netrž. Já neději randu. Tak Ivánku, ukaž nám to. To je styl, to je technikál. No, podívejte se na to. Jo, to bylo hodně těsný. Když jdu na chváně, tak je to... To pan se poslal rychle, aby to pana buď rád. Já se to přežít.